nikdo to nečteme, ale všichni ty kauzy velmi dobře známe. Úplně nejlepší je smrt. Ano, budeme mluvit o bulváru. Máš tam ty informace mezi těma kozama a tím fotbalem. Pavel Novotný. Většina lidí, což je bulvár, čte jenom bulvár. A Josef Richtář. A v podstatě si napsali, co chtěli. My jsme museli psát Ivetu. My jsme se modlili, ať se něco stane. To je něco tak sprostýho. Mě nic takového nesmírně zasáhla. Jako. Tenký let Dany Morávkové. Dnes ve 20.15 na TV Barrandov.